Moment, já se jenom připojím. Jo, mám to, můžeme. Ne. Superinteligence nebo vůbec umělá inteligence, umělé bytosti nejsou fenomén 20. nebo 21. století. Dalo by se říct, že to je dokonce taková odvěká snaha člověka napodobit stvořitele. Ten moment tvorby, tvoření něčeho nového, dokonce živého, je fascinující. Pomeňme si třeba minimálně na golema. To je bytost umělá, která měla nějakým způsobem sloužit člověku. V 19. století přišlo s chemickým tvořením, biologickým, Frankenstein není nic jiného. Moderní systémy a moderní technologie to berou už zcela vážně a uvažují vlastně o umělých systémech, které buď budou člověku pomáhat, nebo v těch horších scénářích ho nahradí a v těch nejhorších ho zcela vytlačí a odsoudí ho minimálně do antropologických zahrad a nebo zcela ho odsoudí k zániku. No a ta knížka Nika Bostroma Superinteligence je právě o tom, jaké byly tady Předpoklady, jaké tady byly dějiny, jakou cestu jsme ušli a co se všechno může stát. A potom e, tam Nick Bostrom rozebírá různé možné scénáře, které by mohly nastat, když budeme usilovat o to, aby superinteligence co nejdéle zůstala jako služební systém, aby nás nepřerostla. Ale jak tady tohoto docílit, nebo jestli to vzdát hned na začátku, to je otázka, která se potom snoubí s tím, že my vlastně musíme nejdřív vědět, co vlastně to je ta umělá inteligence. Hledáme takovou definici, která by byla maximálně efektivní a pomohla nám jednoznačně říct: Ano, toto je výsledek umělého systému, toto je výsledek lidské činnosti. Ukazuje se, že to vůbec není tak jednoduché, že my vlastně máme problém i s definicí samotného člověka. To je otázka, kterou řeší filozofové hodně dlouho, co to je lidská bytost, jaké má rysy základní charakteristiky, jak ho oddělíme od zbytků světa a zbytků živočišné říše. Dejme tomu, že nějak tušíme, že víme, co to je člověk, protože to jsme my sami a i když to třeba nedokážeme zrovna teď verbalizovat, tak máme nějakou představu. Ale tu představu nám rozbije chvíle, kdy se začnou nahrazovat třeba některé poškozené orgány lidské. Jedna věc je samozřejmě, když někdo amputací přijde o končetinu a dostane náhradní, tak to je jakási kompenzace nedostatku, ale existují exoskelety, které znásobí sílu manipulátorů ve skladech, zvednout těžké břemeno s exoskeletem je určitě mnohem jednodušší, pohodlnější. Můžeme ubírat, přidávat jednotlivé části lidského těla, nahrazovat je a po každé se zeptat, je to ještě člověk? Když bude mít všechny končetiny umělé, když bude mít celý exoskele, když bude mít celou skořápku místo hrudního koše, když bude mít i vnitřní orgány, umělý krevní oběh, pneumatické dýchání, dokdy budeme ochotni přiznat, ano, toto je člověk. V okamžiku, kdy sáhneme na hlavu, oči, když to nebude oko, a bude to velmi citlivá kamera. Existují už takové medicínské pokusy, kdy se nevidomým, od narození nevidomým, vrací zrak pomocí technologií. Znamená to, že jsou méně lidmi? Asi bychom s tím nesouhlasili, že bychom jim odebrali část lidství, protože mají implantát ušní, mají umělý zrak, mají umělé zuby, o tom vůbec nebudeme mluvit. Takže co, tak vevnitř v hlavě? Už máme komplet tělo vyměněné, a tak zbývá nám vlastně jenom to, co schováváme uvnitř hlavy. A je to ten materiál, který si schováváme v lebeční dutině, a nebo ty obsahy, které on schraňuje, které umožňuje generovat, pouští je ven. Co je pro nás důležitější? Máme rádi to, to maso, a nebo to, co produkuje to maso? Do čeho jsme zamilovaní, nebo co si chráníme víc? A to už začíná být asi napováženou, těžko odpovědět na tuto otázku, protože kdybychom řekli, no tak ten nosič přece samozřejmě není důležitý, to maso není podstatné, tak fajn, tak skopírujeme obsahy mozku, tady je máte, můžete si je večer promítat nebo se s nimi bavit. A to je vlastně ten člověk, kterého jste měli rádi, takže jste spokojení? No, taky to v nás drhne, není to úplně jako jednoznačná odpověď na to. Takže tady se pak dostáváme do té situace, kdy si musíme přiznat, že nevíme.